Dobrý den, naši věrní diváci. Dovolte mi, abych vás přivítala u 45. vydání Vimperského zpravodajství. Následující minuty budou patřit nejnovějším informacím z Vimperska. Přeji vám ničím nerušené sledování našeho vysílání. Město Vimperk vyhlašuje soutěž o návrh na novou mateřskou školku, která by v budoucnu měla vyrůst v těsné blízkosti sportovního areálu u zimního stadionu. Cílem soutěže je vybrat nejvhodnější architektonický návrh a zároveň tým architektů, který bude následně celý projekt zpracovávat a projednávat. Je to významná událost v historii města. Dostali jsme se do takové situace, kdy jsme dlouhodobě už řešili problém nedostatku kapacit v mateřských školách a nebylo to možné přistavit pouze jednou třídou. A nakonec jsme se shodli po velkých diskuzích na tom, že nejvhodnější bude postavit novou mateřskou školu. Mateřská škola je objekt, který má specifické požadavky, má specifické nároky a také potřeby, které jsou v rámci všeobecného vzdělávacího programu pro mateřské školy, jsou poměrně rozlišné od toho, co bylo před 30-40 lety. Na základě toho jsme dospěli k názoru, že nejlépe, jakou cestou dostat velmi kvalitní stavbu, je vyhlásit architektonickou soutěž. Zkušenosti máme ze školních budov, které jsou v našem městě, ať už se to týká gymnázia, tato budova byla stavěna jako chlapecká škola, nebo se to týká školy v parku, která byla dívčí škola. Obě budovy, jak gymnázia, tak základní školy TGM v parku, vzešly z architektonických návrhů, kdy byly vybrány jeden z podaných návrhů, jak by tyto školy mohly vypadat. Takže vidíme, že jsou to objekty, které tady slouží přes 100 let. Máme zkušenosti i z jiných měst a proto chceme, aby nová mateřská škola skutečně splňovala veškeré potřebné parametry, které dnešní školy mateřské jsou, a byla to moderní stavbou. Věříme, že i tato mateřská škola, již bychom chtěli realizovat poté, kdy bude zpracována projektová dokumentace, bude sloužit dalších desítky let pro Vimperk i jeho okolí. Celkové náklady na soutěž jsou kolem 800 tisíc. Návrhy budou podávány do 22. ledna. Porota odborná bude zasadat 9. února a závěrem zasedání poroty by měl být vybrán vítězný návrh, na který by se měla zpracovávat projektová dokumentace pro realizaci. Nová mateřská škola bude umístěna v blízkosti zimního stadionu na zelené ploše, kterou tam máme v areálu letních sportů. Jsme prvním městem Jihočeského kraje, který vůbec zadává architektonickou soutěž na veřejnou budovu. A věříme, že dostaneme velmi kvalitní návrhy od dobrých architektů. V neděli 10. prosince vstoupí v platnost nové jízdní řády vlakových spojů na Vimpersku. Touto změnou dojde po zhruba 5 letech k podstatným změnám nejen v časech odjezdů vlaků. Chystá se také několik výluk, které omezí provoz na trati Strakonice Vimperk-Volary. 10. prosince 2023 vstupuje v platnost nový jízdní řád. Zhruba 5 let se tady na naší lokálce ty jízdní řády moc nelišily, moc se neměnily. Touto změnou dojde docela k velkým a podstatným změnám. Taková ta markantní je zrušení letního a zimního jízdního řádu na naší trati, takže se sloučil, vlaky budou celoročně jezdit ve stejných trasách. Docela zásadní změnou jsou dřívější odjezdy z Vimperka směrem do Strakonic, ať již jsou to první vlaky nebo i taktová doprava během dne. Dochází také k bohužel prodloužení jízdní doby mezi Vimperkem a Bohumilicemi v Čechách. Je to z důvodu vlastně oprav tratě, které v vlastně roce 2024 budou hodně výrazné. Chystá se několik větších výluk na naší trati, ať již ve směru na Strakonice, tak jedna z velkých oprav bude směrem na Volary, kdy je předpoklad
opravit viadukt v Kubově Huti. Další ze změn jsou vlastně poslední vlaky, které díky tomu prodloužení v úseku Bohumilice Vimperk budou přijíždět o něco později do Vimperka. Dřívější budou i odjezdy ze stanice Strakonice směrem do Vimperka se zachováním přípojů od a na rychlíky ve směru České Budějovice, Plzeň a obráceně. Takže jízdní řády jsou již k dispozici na webových stránkách Správy železnic a samozřejmě během listopadu a začátku prosince již budou ve vyhledávačích, v běžných vyhledávačích, jako je IDOS, ČD.cz nebo přímo na stránkách jednotlivých dopravců. Na trati Strakonice, Vimperk, Volary je to dopravce GV Train Regio, takže na jejich stránkách také. Český svaz ochránců přírody Šumava vybudoval a ve středu 1. listopadu slavnostně otevřel novou naučnou stezku. Ta se nachází na Michlově Huti. Na třech zastaveních se mohou návštěvníci dozvědět více o mokřadních loukách a rostlinstvu, o sklářské historii a současnosti Michlovy Huti a o šelmách v šumavské krajině. Naučná stezka nebo nová naučná stezka nese vlastně název stezka okolo Michlovy Hutě nebo stezka Michlova Huť a nachází se vlastně mezi vimperskými osadami Lipka a právě Michlova Huť. Ta naučná stezka je menších rozměrů a leží teda na modré turistické cestě nebo značce, která vychází právě z nádraží na Lipce a potom vlastně prochází okolo Michlovy Huti a směřuje potom dál do centrální Šumavy na Nové Hutě, k Vildu a potom až k pramení Vltavy. Ta naučná stezka v podstatě tu modrou trasu jakoby doplňuje, oživuje a vlastně doplňuje ji třemi informačními panely. Okolí Michlovy Huti a Lipky je poměrně zajímavé, jak z hlediska přírodovědného, tak samozřejmě i z historie a nabízí i zajímavé věci ze současnosti. Jak jsem říkal, umístili jsme sem tři nové informační panely. Jeden je zaměřený na mokřadní a podmáčené louky a seznamuje návštěvníky právě se zajímavými a chráněnými rostlinami, popřípadě živočichy, které může spatřit ve zdejším okolí. Ten druhý prostřední panel, ten je zaměřený na historii a současnost Michlovy Hutě, která je teda velmi zajímavá. A třetí panel je zaměřený a věnovaný šelmám, které se vlastně v okolí, v okolních lesích vlastně vyskytují a už na Šumavě vlastně trvale žijí a popisuje, co zde vlastně člověk může spatřit a potom, jak hospodáři proti těmto šelmám jakoby zakročují a jaká opatření dělají, aby ochránili zde vlastně svá stáda, jak skotu, tak případně ovcí. Tak ta myšlenka na vybudování této malé naučné stezky vlastně vznikla ve spolupráci s rodinou Novákových, kteří vlastně na Michlovce bydlí, mají zde farmu a vlastně ubytování a říkali jsme si, že by bylo fajn tuto trasu, která vede okolo nich, nějakým způsobem oživit a procházejícím turistům nabídnout vlastně víc informací, protože tato oblast je opravdu zajímavá. Takže ta myšlenka vznikla tak nějak od nás, od ČSOP a od vlastně rodiny Novákových. Tato stezka je normálně celoročně přístupná. Asi nejlepší variantou je, pokud neprocházíte jakoby až na centrální Šumavu, tak dojet na Lipky, do Lipky, tam buď teda vlakem nebo automobilem, automobil tam nechat zaparkovaný na nádraží a udělat si výlet po těch jednotlivých panelech a potom se vrátit zpátky. Ta stezka vlastně vede po zpevněné komunikaci, takže je normálně přístupná jak pro rodiny s dětmi, s kočárkem, tak případně třeba i pro vozíčkáře. Naučná stezka vznikla vlastně díky programu Blíž přírodě, což je program, který již
řadu let vlastně je pod hlavičkou našeho ústředí ČSOP a je na základě spolupráce se společností Net4Gas. A naše organizace díky tomuto programu na Šumavě a v Pošumaví vlastně zpřístupnila nebo vybudovala celou řadu takovýchto míst, jako je tady. Za zmínku stojí třeba Podlišáků film na Boubské, rekonstrukce Suclavického okruhu a nebo tady poblíž stojící vlastně rekonstrukce alpské vyhlídky, která vlastně od tohoto místa je nedaleko přes kopec. V dnešní poslední reportáži se podíváme na další vítání nových občánků města Vimperk. To se konalo ve středu 1. listopadu od 16:30. Rodiče malých Vimperáků obdrželi od města a Jihočeského kraje finanční dar a drobné dárečky byly připraveny také pro miminka. Nechyběl ani krátký kulturní program v podání dětí ze školní družiny základní školy Tomáše Garrigua Masaryka pod vedením Lenky Malíkové. Vážení rodiče, milí hosté, přicházíte k nám do obřadní síně Vimperské radnice s děťátkem v náručí, abychom je zde slavnostně uvítali do života. Dovolte mi, abych vás zde srdečně přivítala. Pro všechny děti máme připraveny drobné dárky a finanční příspěvek, který činí 4000 korun. Město Vimperk se podílí na této částce polovinou, a druhou polovinu hradí Jihočeský kraj z dotačního programu na podporu narozených dětí z Jihočeského kraje. Paní starostko, představuji vám tyto nové občánky našeho města. Jsou jimi Mikuláš Reichmann, Saskia Suchová, Dominik Košnař, Eliška Němečková, Zuzana Marková a Otakar Švihla. Prosím, paní starostko, abyste naše nové občanky přivítala. Děkuji. Vážení rodiče, maminko a tatínku, přišli jste dnes do obřadní síně našeho města v náručí s vaším děťátkem, novým členem rodiny. Jménem našeho města i jménem svým vám blahopřeji k této významné životní události. Stali jste se rodiči, a tímto poutem rodiče k vašemu děťátku budete svázáni do konce svého života. Zrodil se nový člověk, nový život. Narozením vašeho potomka jste také dostali jeden z nejkrásnějších darů, které v životě máme. Miminko je novým členem rodiny, které už si pevně našlo své místo a zůstane po celý svůj život její součástí. Jste to vy, rodiče, kteří ponejvíce budete pečovat a vychovávat své děťátko, které bude opakovat vaše slova a napodobovat vaše činy. S láskou a úsměvem budete sledovat jeho první krůčky, poslouchat roztomilé žvatlání a donekonečna odpovídat na jeho zvídavé otázky. Vaší odměnou bude jeho úsměv, láska k vám a touha být chováno ve vaší náruči. Buďte mu v životě oporou, rádci i učiteli. Stojí na počátku své cesty životem, na které také budou překážky, trápení a mnohá zklamání. Buďte schovývaví k jeho konání, zejména v době dospívání. Mějte ho rádi takové, jaké bude, neboť každý z nás si v životě nese své přednosti i své chyby. Společně potom hledejte správné směřování jeho života. Snažte se, aby v dobrém, hřejivém prostředí rodiny s láskou a obětovostí svých nejbližších se rozvíjely jeho dobré vlastnosti. Vážení rodiče, maminko a tatínku, na vás také leží největší odpovědnost, kterou člověk má, a tím je odpovědnost za výchovu svých potomků. Veďte je moudře a bezpečně jeho životní poutí. Berete na sebe i velkou odpovědnost za to, jakého člověka vychováte.
Přeji vám, aby veškerá vaše starost a odpovědnost ve výchově byla odměněna radostí, láskou a prožili jste mnoho hezkých, dlouhých společných let. Akční film Transformers Probuzení monster bude promítán v sobotu 11. listopadu od 17.30. Příběh nových Transformers se odehrává v 90. v době, kdy Optimus Prime ještě nebyl ten pravý lídr ostřílený četnými bitvami na život a na smrt. Aby dokázal po boku Maximals čelit existenční hrozbě, bude muset nejprve skrotit své ego a respektovat vůdce zvířecích botů Optima Primala. Transformers se navíc budou muset vypořádat s tím, že se o jejich existenci dozvěděli dva obyčejní smrtelníci. Animovaný dobrodružný film Esa z pralesa 2 Světové dobrodružství můžete vidět v neděli 12. listopadu od 15.30. Tajemný superpadouch pokryl džungli toxickou růžovou pěnou, která vybouchne při kontaktu s vodou. Na pomoc jsou přivoláni ti nejlepší z nejlepších, Esa z pralesa. Do období dešťů zbývá méně než měsíc. Naši hrdinové, ke kterým se přidávají noví spojenci, musí najít protijed. Od ledových zemí na severu přes Evropu, Asii a Střední východ se vydávají na své největší dobrodružství. Ve dnech 13. až 18. listopadu proběhne ve Vimperku již 9. ročník česko-německo-rakouského literárního festivalu Šumava litera. Cílem festivalu je zachytit literární produkci širšího území Šumavy a Bavorského lesa za uplynulý rok. Kompletní program festivalu naleznete na stránkách šumava-litera.cz a kulturavimperk.cz. Koncert hudebního dua Daniela Razíma a Ivana Studeného je připraven na čtvrtek 16. listopadu od 19.30 hodin v kavárně ve Skále. Svou stylově rozmanitou tvorbu doplňují interpretací britaňských a severských lidových i autorských písní s vlastními českými texty. Dnešní vysílání je u konce. Vše, co jsme měli připraveno, jste již viděli. Děkujeme za vaši přízeň a budeme se na vás těšit u dalšího vydání Vimperského zpravodajství.